si. A tak pojď sebrat tenhle. No, děvčku. Ty krávo. Je. To je voda. Je to voda! Jo, je to voda. A ty to Ty to je pívá kemra, ale nevadí. Ty děvčku. Dělej, říkal si, že máš sílu, tak to sebe. Jak jsi to vzala? To je konfite. Já to dotáhnu po paďáku. To se nevidí. Fuj, neblbě. Je přestáhne. Ty krávo. Ty budeš použít druhou ruku, ne? Nemáš dvě ruce jako sebe. A ty to podeber. Hele, vytáhni toho podeber.